Páková umyvadlová baterie Grohe Eurosmart spojuje kvalitu německé renomované značky s moderním designem. Je navržená k pohodlnému každodennímu používání. Oceníte vysokou výtokovou trubici s otočným úhlem 360 stupňů, pod níž si například pohodlně umyjete vlasy. Vyniká unikátní technologií Grohe Silk Move, která vám zaručí plynulé a přesné ovládání páky po celou dobu životnosti baterie. Ekologická technologie Grohe EcoJoy snižuje spotřebu vody až o 50% se zachováním dostatečné síly proudu. Zářivý povrch s technologií Grohe Starlight dodává baterii trvalý lesk, který se neopotřebuje ani po mnoha letech užívání. Páková umyvadlová baterie Grohe Eurosmart dodá vaší koupelně eleganci a styl.